Ahoj, takže co si dneska jdeme zahrát? Jdeme si zahrát Dead Space 3. Ta hra byla. Jsem kašel hráč. Ta hra byla součástí Humble Bundlu, kde jsem vlastně dostal Battlefield 3, Dead Space 3, Dead Space 1, pak tam byl nějaký Burnout, Crysis 2 a podobný. To všechno za necelých $5. A to nejlepší, veškerý peníze jdou na charitu. No, nevím, jestli to je nejlepší, já tomu moc nevěřím, ale stejně. EA se snaží. A to se cení. Takže vždycky, když jsem dělal nějaký let's play, tak jsem to přestal hrát a nedělal jsem další díly. A to z jednoho prostého důvodu. Protože jsem ty hry většinou už předem hrál a prostě věděl jsem, co mě bude čekat, tak to nemělo cenu. Ale Dead Space 3, tady je to trošku jinak, tady jsem hrál jenom demo na Xboxu. Jenže teď hru na počítači a ještě k tomu to je plná verze. Takže pokud demo nebyl začátek, ale byl to nějaký náhodný ústřižek, tak to bude perfektní. A pokud to byl začátek, tak nevadí, začátek proběhneme a pak se můžeme dát do další hry. OK, tak už vidím, že to začíná trošku jinak, pokud to není jenom prostě cutscéna. Jak vůbec netuším, jak funguje solo kampaň, protože tahle hra je hlavně na kooperaci. Ale měl by tady být ještě jeden týpek, který mi bude pomáhat a měl by to být prostě CPU controlled hráč. Vůbec netuším, jestli má cenu se kouká na ty cutscény, ale tak se pojáme na ten červený nos. OK. Takže co se tady děje? Protože tak o té hře moc jako nevím. Protože Dead Space jako taková jako série mě moc nezaujala. Hlavně první díl, který já mě moc prostě nebavil. Takže jdeme se proběhnout, to vůbec nevím kam mít. Press and hold B. OK. Jedničku jsem. Já nevím, jak daleko jsem byl, protože jsem jedničku hrál nějakých 5 hodin, tak je teoreticky možný, že už jsem to měl skoro dohraný. Já fakt netuším, jak dlouho ta hra je, ale nevím. Přišlo mi to takový, jako doběhni sem a bla bla bla. Furt nějaký keci z vysílačky. A hra měla sice hutnou atmosféru, ale nějak moc, jako moc mě nezabavila. Co mě naopak baví za hry, tak to jsou většinou takový ty větší příběhovky, no, ale tak to tady ten Dead Space 3 údajně taky není, takže se budu ty cutscény snažit přeskakovat. Takže se proběhneme, dá se skákat? Ups, tak ne no. To je asi na předem vyhrazených místech. Tak co pak jsme to našli? Šli jsme a vypadá to jako raketa, co to je? Au, sok. Tak to tady rozbereme. Vezmeme si náboje. Tak. A půjdeme asi a dovnitř, že? Brake clutch. Yep. Fuck. To sakra. Jak to, že jsou inteligentní? Ale to jsou pěkní husáci. Nabíjej, nabíjej, nabíjej. A máme je. Máme je v kapse. Tak jo. Kača. Ha, ne. Zapomněl jsem si přebít, ty šmejde, to mě nekáže ani si přebít. Ha. Tak já mu ustřelím hlavu a on furt leze. Takovej šmejd. Kam teď jsem? Kam se mi moc nechci. To ani nemůžu.
co ty seš za hajzla? Takhle to jsou pěkný šmejdi. A obzvlášť se to nehraje moc dobře takhle po večeru. Když jsem tak pospala já. Ještě třeba pospala nebudu. Tak jo, tak co pak tady máme dál? Sem něco vlezlo, ale už to tady není, to bylo asi tady v tom okně. Je tam něco, halo? Halo? Ne, není. Jsem se ujistil, že tam nic není, otevřeme dveře a vsadím se, že za námi něco půjde. No jo. Jedna z náhod ve hrách. Jde dolů. Prostě skáče zase jenom na vyhrazených místech, no. Nebo ne? Je to nakonec tak nebylo? Skákej. Hup. Tak tohle byl pěkný výbuch. Jinak je to absolutní konverze z Xboxu, pravděpodobně předpokládám, že to nebude nikdo konverzovat z PS3. Ale hra nevypadá vůbec špatně. V pohodě. Tak jo. Tak už padám celá dlouho, ne? No, už jsem psal, že budu padat dál, to by bylo pěkně nahovno. Může kašlat, když má ten oblek, tu helmu. Pochybuji, že jsem mu tam nosil nějaký prach nebo něco. Tak tohle pěkně naštve. A vyleká. Že já pracuji pod někým? No to snad ne, já nikdy nepracuji pod někým. OK, ty říkáš spoustu věcí, víš o tom. A nedáš se přeskočit, sakra. Proč to udělal? Proč mě zabil? To snad není možný. Z jakého důvodu děti jenom řekl, jako jestli mám rád zemi, ale jsem rád svý rodiče a to je všechno, co řekl, a pak mě zastřelil. What the fuck is that? Tak tohle to, ať mi někdo... Počkej, cože? Tak to už je demence, doufám, že teďka zbude nějaký flashback, nějaký čas zpátky a vysvětlí něco. Co to udělal? Co to sakra bylo? Může mi to někdo vysvětlit? A proč mám tak nízký FPS? Genius. OK, tak předpokládám, že tohle je nějaký přechod mezi scénama. Značíta. Přesně jak jsem myslel. A to je 200 let později. Ne? No. OK, já ještě trošku zvednu luku zvuku tý. Zvuk tý reči. Fajn. Take care of yourself, okay?
v té hře jsou všichni nervní jenom kvůli nějaký debilní apokalypse. Navíc nechápu proč má furt vzadu ten Hells něco, Hells Bar. Na levo, debile. Tady je toho tolik nevyřešenýho. A teďka mi to trošičku připomíná Mass Effect 3. A hlavně kvůli tomu obleku, který má ten týpek napravo. Ještě chybí Reaperi a bude to v pohodě. A Ellie je jeho dcera, nebo? Asi jo, vypadala hodně mladě a vzhledem tomu, že on je tak trošku už našedlej, tak pochybuji, že to bude jeho žena. Na druhou stranu, jestli sledujete trochu celebrity, tak Karel Gott taky má trošku mladší, maličko. Jenom pár desetiletí. Takže je to teoreticky možný. Uvidíme v průběhu hry. Respektive uvidíme v příštích partech. Protože a jednoduše hned jak si tady dojdu na záchod, tak to končím a končí tenhle první part. So, uvidíme se příště. Ahoj.